Kapitola sčítání 9+, plus, odčítání 11-, minus, strana 2, cvičení 3. přečteme si zadání. Vypočítejte s pomocí dopočítadla nebo z paměti. Řekněte, jak spolu souvisejí dvojice příkladů pod sebou. Tak, vypočítat z paměti nebo za pomocí dopočítadla. A vždycky se podívat na ty dvě, dva příklady pod sebou. No, když se na ně koukám, tak je to takhle obráceně. 9 plus 7, 7 plus 9. No, tak jdu na to dopočítadlo. Tak, první příklad byl 9. Tak, plus 7. Kolik pak to je? 9 plus 7 je 16. Už jste věděli. No a potom to bylo obráceně. Takže 7 plus 9. Hele, a já jsem s Matýskem vůbec nemusel hnout. Je to úplně, úplně stejně. Takhle. No ano, takže. No, co bych se divil, že jo. To my víme. Teď Známe dominové karty. Takže 9 plus 7, kdo si to pamatuje? Ano, to je 16. No, ale vy díky tomuhle víte a znáte i příklad 7 plus 9. To je také 16. Takže, kolik je 4 plus 9? Říkáte, že 13? Ano, máte pravdu, protože 9 plus 4, kdybych si chtěl pomoci 9 plus 1 plus 3, rovná se 13. No ale tohle je lehký. 1 plus 9, 10. Protože 9 plus 1 rovná se taky 10. 9 plus 0, 9. I obráceně je to 9. 9 plus 10, no samozřejmě, že se mě lépe počítá 10 plus 9 k desítce. To je 19, než abych rozkládal. Ale je to také 19. Takže nic těžkého, jenom není špatné tyhle ty příklady dobře znát, abychom si mohli u těch těžších příkladů pomoci.